Nový hra 4-1 nad Hradcem, ty jsi střelil 2 góly, tak spokojenost? Tak spokojenost je, hlavně jsme vyhráli, akorát ta kaňka je na tom, že jsme dostali zase ke konci zápasu góly, jsme to neuhráli s nulou, ale jinak jsme rádi, že jsme získali 3 body. Když se pobojíme o tvých gólech, tak při prvním chyba brankáře Fendricha, který mu vypadl balón, ale ty jsi zase byl na tom správném místě, ne? No, jak tohle to jsem prostě já, no. tyhle góly asi nějak přitahuji, ale jsem rád, že ty góly dávám a dneska jsem mohl dát víc gólů než ty dva, ale jsem rád za tyhle ty dva góly, že jsme zase vyhráli vysokým rozdílem a že jsem zase pomohl tomu mužstvu. Tvýmu druhému gólu předcházela hezká kombinace s Lukášem Osopustem, byla to secvičená věc nebo intuice, spontánní řešení? Tak viděl jsem Masa, jak tam nabíhá za obranu a jenom jsem mu to posunul a on mi pak krásně našel a byl jsem tváří tvář brankáři a jenom jsem zachoval klid a dal jsem to podal něho a takhle ty situace jsem měl řešit víckrát a nezůstalo by u těch dvou gólů, ale samozřejmě, jak jsem říkal, že jsem rád, že aspoň ty dva góly jsem dal. Mě ve druhé půli si na ten hat-trick útočil, byl si blízko, tak jaká z těch dvou situací tě mrzí víc? Zákrok, gólman předvedl výborný, pak si hlavičkoval. Tak mrzí mě ta první šance, protože tam jsem byl před brankářem a ano, chtěl jsem to prostě jako narvat a řešil jsem to špatně a ta druhá jsem byl trošku v záklonu a už jsem tam stál, skákal jsem z místa, nebo jsem rozeběhlej, ale taky se to dalo, trefili hlavně, kdybych to dal do země, tak bys tím měl větší problémy než teď. Ty jsi skoroval třetím soutěžním zápase v řadě Slávy jako tým, v průměru v posledních zápasech přes 3 branky na duel, tak čím to střelený? Tak já nevím, tak asi jsme se víc jako rozjížděli, no, ale teď jsme rádi, že nám to padá, ale jak říkám, je škoda, že jsme zase održeli tu branku a doufám, že se nezadrhneme a předvedeme to zase další zápasek. Máš z týmového pohledu, je před tak těžkým týdnem, který nás čeká, zápas na Feyenoordu ve čtvrtek, pak derby se Spartou. Důležitý se takhle naladit proti týmu, který hrál doteď velmi dobře a 3 zápasy v řadě neinkasoval. Tak každý zápas je pro nás důležitý a teď kort jsme to chtěli potvrdit doma s Hradcem, aby jsme měli relativně klid, aby jsme se na ty dva zápasy v klidu připravili a teď máme Feyenoord těžký a pak samozřejmě Sparta a my to budeme chtít zvládnout, protože hrajeme hodně jak v konferenční lize, tak i u nás v lize a budeme to chtít určitě zvládnout vítězně. Jsi před fanoušky asi opět tradičně klobouk dolů, protože na souboj s ligovým nováčkem návštěva přes 10 000. No, jako je to solidní návštěva, víme, že ty lidi jsou nadržený a ten zápas, my jsme jim to chtěli zase, jak bych to řekl, chtěli jsme jim to zpříjemnit a jsme rádi, že jsme vyhráli a že jsme jim zase dopřáli hezký zápas.